ohazi. Naše pozor dáváme, bičem pilně práskáme. No tohle by jsme chtěli, jak jsou ti otaři v dělí. Slyšet nejsou, asi spí, co tam dělaj pán Bůh ví. Ve dne v noci tady víme, my vinice ochráníme. Před špačky, před zlodějí, co nám hrozný krásky chtějí. Zalezou, když začne krápat, v ženském domu chodí krápat. Skoro vůbec nehlídají, raději v poudě karty hrají. Nevěřte takovým bájím, vinicí zní naše hájím. Síre odháním a sám se najím. Přestaňte se hádat, kluci, jste všichni jak malí kluci. My otáři právo ctíme a rozdíly nečiníme. Ať si boháč nebo ne, všetkem stejně hlídáme. Nám se však chce říct, že starostovi víc. No jo. No a proč? No. Tak, starostovi. Horší než malí kluci. No dobře, páni otaři, takže vzhůru otařské znamení zarazí. Konečně. Konečně dopíte.